zápas? Já si myslím, že z našeho pohledu jsme to nezvládli, hlavně první třetinu, kde jsme vlastně neplnili pokyny a propadali jsme a nehráli jsme naši hru, všude jsme byli pozdě, taky to bylo 6-1 po té třetině vlastně. A pak jsme se toho vraceli do zápasu, ale Vítkovice vzhledem k tomu, jak je to tým, vlastně jeden z nejlepších, možná nejlepší v Superlize, tak si to pohlídali a zaslouženě vyhráli. Děkuji, ať se daří na hat-tricku. Teraz hostí Martina Zazuláka se zeptám, jaký to byl z jeho pohledu zápas dneska? Tak pro nás samozřejmě těžký začátek, jeden z nejlepších soupeřů, který jsme mohli dostat. My jsme nezvládli vůbec tu první třetinu, no a pak se to samozřejmě už nějak dohrávalo. Myslím si, že ty poslední dvě třetiny od nás úplně špatný nebyly. Začali jsme tam konečně obět věci, které chceme ve hře mít, ale tu první třetinu jsme prostě nezvládli. A vzhledem vysokému skóre nebo rozdíl ve skóre, je tam něco pozitivního, co si můžete vzít do dalšího zápasu, co vás čeká na hat-tricku? Jo, určitě tam jsou pozitivní věci. Jak jsem říkal, tak prostě jsme to za stavu 6-1 po první třetině nezabalili a bojovali jsme dál. Prostě ty poslední dvě třetiny si myslím, že z naší strany špatný nebyly. A jak jsem říkal, tak tam byla spousta věcí, které v té hře chceme mít. Děkuji a hodně štěstí další.